Servus. A vítej. Řekl jsem si, že si dám chvilku pauzu, ale když to vyšlo, tak to prostě natočit musím. Zkrátka dobře, máme to na A+, to za chvilku vidíte. Pár pokusů to sebralo, mimochodem máme celý třetí kolo, no, ne, že bych se na to čtvrtý těšil, ale dobrá. Tak, všechno na A+. No, tak to je pěkně v prdeli. Takže pokračujem. Pardon za střih. Tak, jenom jsem si potřeboval zkontrolovat, jestli mám dost místa, abych případně nenatáčel úplně zbytečně. Takže, ne, že by se mi kurva chtělo, ale 20 levelů, ty vole. No, počkat, porajdem si to od konce, ať to máme pěkně. Takže 30, 14, 29, 18, 11, 11, 20, 23. Fuuu, tak na to. Samozřejmě, že tohle pošuká. Jo, já jsem tady. Má to nějaký význam, nebo to nemá význam? A jaký to... Jo, aha, já tam stejně musím, takže... Dobrý, pohodě, nic se nestalo. Cože? Ne? Jo, chápu. Do prčic. Ale tohle by mohlo vyjít. Super. Akorát, že ty vole... Hej, ale... Jak to... Počkat, to znamená tamhle. Dobrý. No tak. A jdeme na to. Ne. Super. Tak, to je průser. Jec. Tohle už mám v merku. Aha, on tam ty vole... Najednou je ten pošuk, ty vole, strašně rychlej. Prdele, vole. Tak, ty vole, nevím, jestli bych to... I když ono je to asi jedno. Teď je zase moc pomalej. Nevadí. Super. Hej, tak to... Tohle bude průser. Dobrý, v pohodě. Ty já nevím, jestli se to dá, jako asi by se to dalo stihnout. Jenže já se tam bojím ty vole skočit víc, abych... No tak, ale už... Počkat, tak se aspoň podíváme. Jo, by mohlo být. OK. Jak mám udělat tohleto, ty vole? Super. Ale hovno. No, tak to si úplně nedám. Ty vole, tam to nemůžu přeskočit, ty vole, nikdy bych se posral, ty vole. A tak. OK. Já hned. OK, hned. Hned to půjde, to půjde. Tady stejně musím. OK, do prčic, počkat. Já jsem idiot, hej tam. Jsem začal zmatkovat a už to bylo v hajzlu. Tady si nejsem jistý, jestli se to dá stihnout, vole. Já si myslím, že ne, ty vole. Myslím, že to nestihnu. Takže je to jedno, jestli tady... Tak... Super, a teď konc... Do prdele! No, to jde úplně dolů. Tak... Super... A je tady, je to Ačko, yes!
Pokračujem. Co pak máme tady? No, tak tohle bude. Ale tohle bude určitě na Ačko. Protože to musím stihnout. Ne, tak počkat, já se musím tamhle odrazit. OK, takže takhle. Takhle. A teď jako... Jo, aha, já musím tady... Takhle. Vrať se! Prosím! Jo, dobrý, jede druhej, super. Přesně tohle jsem čekal, ale že se stane. Kurva. Přesně to jsem čekal. No tak, OK, hele, to bude potřeba... Takhle. Do prčic, ale jo, to bude, to bude. Uí. Tak, no tak vyskoč. Ty blbečku! To prděle. Já to... Ale no tak, ty vole... Já se bojím, že tam skočím... do té cirkulárky. Ale do pr... Teď jsem odskočil do... Hej, proč jsi skočil takhle jak pičus? Ne! Trošku víc, ty vole, trošku víc to chtělo. Mám to, mám to. Zase. Já se tam vždycky poseru, ty vole, před tou... tak teď jsem se neposral a rozmašíroval mě to na sračku. Ty vole, proč jsi to odrazil, ty kreténe? No, no, no. Já musím zase přeskočit na to, tak to mě poser. Teď jsem skák... Hej, proč to nereaguje? Teď ty vole. Tak pojď. Ale skoč ty dbpupuču, vole. No zase neskočí, vole. Mačkám to tady jak kokot. No, spadí! Ale to půjde, to půjde. Tak se jenom načasovat. Přesně do té... do té cirkulárky. Jo. Takhle vyskoč! No, ale ty... Já jsem strašně pomalej, ty vole. Strašně pomalej. Zase. No, spadni. Super. Uí. Kurva. No, trošku víc, ty vole. Prdele. Fůha. No, dobře, dobře, dobře. A teď? Teď? Yes! Kam mám skočit teďko? Ty vole, to si děláte, prdel! Já vůbec nevím, jak jsem tam měl... Zase prdeli. Ne. Spadni, spadni, spadni! Kurva. No tak. Dobře. Dobře. A teď. No! Ty vole, tak tohle bude nejhorší, nejtěžší skok, ty vole, z celého levelu. To si děláš, prdel, že budu rychlejší. No, teď budu pomalejší samozřejmě, vole, to je prdeli, ty vole. Já si nevyberu prostě.
prdele, on tam zase, ty vole, on se zase sklouzne, pošup, ty vole, a hovno. Ne, tak ale to prdele. Jsem byl hodně rychlej. Ty vole, proč ale neskočíš? Ne, zase moc, teda respektive málo. No nic. OK, spadni, spadni! Ty už oprdele. Fúha. Hej, on se tam odrazí jak... Dobrý, dobrý. Ne, vole, nebudu čekat tady, vole, hovno, sedu na to. Ty vole, proč ale si... Já se posadu, vole. No, dobrý. Oh, fuck it. Hej, tohle je tak na hovno. No, proč ne, vole, proč ne, ty vole. Jsem měl jedno, jeden level, ty vole, jeden level jediný zatím. Fuh. Hej, proč ale se neodrazí, píčus? Tak seš de... O co jsem umřel? Tak ale kurva, on se neodrazí. Hej, ale už asi po desátý, ty vole, se mi stalo. No, a teď jsem, jo, dobrý, dobrý, v klidu. Ou, do prdele. Počkat, já bych to možná mohl, ty vole, mohl bych to přeskočit celý, nebo ne? Super. Samozřejmě, vole, jen to tak jako začni klouzat, vole, po té stěně, ty blbečku. A uvědom si, že padáš do lávy, ty vole. Možná se ti promítne před životem, před očima celý život, vole. Hovno, vole. Nepromítne, vole. Prostě jenom spadneš do lávy a budeš pečenej. Ty vole, teď zase málo. Hej, já se tam... No nic, ale asi se na to... Ty vole, proč jsem tady? Asi se na to vyseru. A necháme to na jindy. Já to zase natrénuju. Mimo záznam. No tak. Ti do prdele, vole, a odraž se ty... To je, vole, vohovně. No, ne, já se poseru. Já si myslím, že bych ale spadl před to, vole. No nic, ale posledních pět pokusů. Myslím posledních pět, až se dostanu tam přes to. A nebo ne, vole, posledních pět teďko. Čtyři. Já to budu muset natrénovat. No, ti to prdele. Ty vole, poslední, tohle je poslední, prcám na to. Dáme si, musíme udělat pár jiných, do prd... Píči fix, vole, mrdat, vole, zasranej, skurvenej, vyprcanej level, vole, do píči, vole. Dík, ty vole. Ty vole, co to kurva... Jo, to tam se tam točí nahoru dolů, ty vole, super! Jdi do prdele. Hele, ale tohle bych mohl zvládnout na A+, to je dobrý znamení. A
hovno, vole, hovno! Piči, ty vole, jak to mám stihnout, ty vole, vy jste se úplně posrali. Ty vole, no tak to mě poser. Ty vole, tak to je v prděli. Jo, zabij se radši hned, ty vole. No! Pičováčko! Zkusíme bandáž? Cože? Ale já nechci... Já jsem chtěl... Replay, vole. A jdi do prdele. Tak, zkusíme bandáž. OK, tak takhle to nepůjde. Akorát nevím jak. Hej, jak to že... Jaký mám vzít, ty vole? Ty vole, jaký mám vzít? A teď? Hej, já nevím. Hele, ještě párkrát to zkusím. Já to ani nezmu, ale... Pak se zabiju, což jako asi úplně není optimální. No nic, poslední, ty vole, tak tohle nedám, protože... Já nevím. Já musím asi tam, jo, už vím možná. Už možná vím, hele, poslední, dejme tomu... Prdele! Tak, pojď. Ty vole, já teď už neudělám ani tohle. Ne, mrdám na to. Máme Ačko, bandáž, vole, koho to sere, vole, do píči. Tak, pokračujem. Do prdele. Tak tohle bude pluser. Počkat, moment. Ne, počkat, jak se dostanu, kam se, cože? A nic. Aha, Tak. Ne! Tak. Dobrý, ale já se potřebuji dostat tamhle. Fajn. OK. Tak. Super. Bandáž, mrdat. Jeď, vole! Jak to, že nejel? No jako potřebuješ to, vole? Až si štípnu lístek, nebo... Tak, OK. Počkej! Ty vole, jak tohle... Ne, tak tady taky nepůjde. Ale, počkat, to by mohlo být... To by mohlo jít, ty vole. Speedrunnersky a hovno. No nic, radši na to seru. Do prčic, ty vole, takže... Hej, počkat, vole, moment, to musí jít. Ne, tak to nevím jak. No tak, no to je jedno, jsem to tady pře... Já jsem idiot. Hej, jak to, že to... Ach jo, to je vymrdáv... Ty vole, vůbec nevím jak, ale to nevadí, do... Jo, vůbec nevím jak, ale pak se zabiješ jak pičus. Tak, ou! Oh! Hej, ale tak otoč se, nebo na druhou stranu musíš jít, ty vole, blbečku. Ou. Oh. No. Ou, oh, ou, oh, ou. Oh. OK. Do prdele. No tak.
Ty vole. Dělej, pojď sem. A to nebude Ačko, vole. Prčic, ty vole, kolik to potřebuji na Ačko? 17 vteřin. Jo, to by šlo. To půjde. Aha, tak, ale pár pokusů tomu dám a Ačko si víš, tak dám potom mimo záznam. To prtěle. Tak, a jdem. Ale do... Oh, ty vole. Hej, vůbec nevím, co tady vymýšlím. Respektive, co tady ty vole podělám za techniky. Do prdele. Já už se nedostanu ani ty vole. Já už se nedostanu ani přes to první ty vole. Hej, ale děláš ze mě, kurva kozy. Tak, hele, 5 vteřin. Ne, teď jsem ale odskočil. Jdi do prdele. Tak, OK. Tak, a teď. Ne, do prdele, on se tam praští o hlavu, ty vole, teko. No! Ne, on se tam prostě neodlepí, vole. Ale já to sru. Hele, máme to hotový. Prcat, vole! Tak, máme to hotový, to Ačko si dám mimo záznam, vole, mrdám na to. Tak, a tu dvojku, ty vole, vůbec nevím, kdy... Co to, kurva? Dopr... Děláte prdel, ne? Vyť ale... Tak ty seš koko. Tak. Ty vole, to snad... Není pravda, vole. Jak mám tohleto... Vy jste se úplně posrali. No tak. Tak tohle taky bude asi mimo. Tohle bude potřeba trénovat, protože. Díky ty vole. No. Ty vole. Tak to se mi podaří jednou tak z 13 pokusů. Chtěl jsem říct 30. Ty vole. Ale ještě pár pokusů tomu dám. Ty pičo. Hej! No tak to mě poser. Co to je za level skurvenej? A hlavně já vůbec nevím, jestli to dělám správně. Ale tak jako tam nic jiného není, vole, co bych... No! To si děláš, prdel! Tak to bude na... Ty vole, tak to bude na trénink hodně, ty vole, to bude potřebovat hodně tréninku. Ty píšťalo... Ale už, ty vole, už se tam blížím. Jo, jasný, vole. Já to mrdám, vole. Jdi do pr... Já tady nevím ani... No! Ty vole, jdi do prdele! Se poseru. Oh.
jo, vole. Dejme tomu ještě... ještě pár pokusů. No! Já to mrdám, ty vole. Tři poslední. OK. Ty vole. No tak hele, to se nepočítá, hele. Myslel jsem tady tři skoky tamhle. Tohle! Ne, hele, tohle je poslední, tohle je fakt poslední, ty vole. Tohle bude potřebovat, ty vole, nevím jak. Mrdat, pičo, mrdat. Tak, OK, dáme si ještě. Zkusíme do... OK. Hej, jak mám tohleto udělat, vole? Jste se posrali, ne? Já už vím. No tak ty pišťalo. Tak to si dělá. Tak to si děláš, prdel. A ještě na Ačko. Ti do prdele! Tak to je v prdeli. Ty vole! Tak to ani... jako Ačko tady jako nečekejte ode mě. V žádném případě, ty vole. Můžeš piču si, děkuju. Tak to jsem nestih, ale nevadí. Ty vole, já se tam chci prostě co nejdřív. Tak to nemůžu stihnout, vole. Ti do prd... Já to mrdám. To je vymrd, ale teď jsem tam skočil, ty vole. Tak. A teď takhle, jo. Moment. No tak to si děláš prdel, vole. Já se pobleju. Ale on nespadne dřív, ty vole, než to. Vždyť jsem ale... No, nahoru máš skočit, ty kreténe. Ty jsi debil. No nic, hele, tohle to zkusíme ještě párkrát. Jo, jasný, vole. Jdi do prdele. Wow, wow, wow. OK, počkej, můžu to? Ne, nemůžu to takhle omrdat. Ty vole, já nevím jak tady, ale... Jdi do pr... Já to... Jo, jasný, zabij se ty píčo, rad... Ty jsi takový kokot vyjebanej. Jdi do prdele. Tak ale... No, to je jedno, jdem to natrénovat. Ježišmarja! Kurva. Teď jsem skočil. No, tak super, ty vole. OK, a teď. Počkej, takže já to musím... Jo, teď a teď. Jdi do prdele. Hej, ale jak se tam mám proskočit, ty vole?
Tak to jděte do prdele. OK! No, ne. No nic, ještě... Hej, tak to mě po... Tak dělej, ty vole. No nic. Tak. Takhle. Hej vole, já nevím, kdy ty vole tam mám... OK. Hej, to bylo zase moc brzo. OK. Ne! Dobrý. Už to tak nějak... Jo, přesně to jsem chtěl říct, že to tak nějak zvládám. Do prdele. Já musím... já tam musím počkat, ty vole. Já se posru. Ale poslední pokus. Respektive takhle. Až se dostanu tamhle k tomu, tak si tam zkusím počkat, jestli to vyjde, pokud to nevyjde. Dopí! Co jsi dělal, ty kreténe? Jsi zasekla noha. Tak, a teď. OK. A... Hej, ono to musí jít nějak, ty vole. Ne. No nic. OK, ty vole. Já se pobleju, hej, on tam... Tak, a teď. Tak to jdi do prdele, vole. No nic, já si myslím, že tady to... Ne, ale... Hej, proč tam padáš, ty vole? Já jsem nechtěl, abys tam byl. Ale ne, poslední pokus, fakt na to mrdám. Jdi do prdele! Ach jo. Ty vole, no. Ze sedmi, no ze šesti tři, tak jako zatím do... To jdi do prdele. Tak to jdi do prdele. Moment. Počkat, tyva, tady to je úplně na hovno. Hej, do prdele, oni tam jsou velký! No tak to mě poser. Tak to mě poser, ty vole! No tak to jdi do prdele. Já tam musím... No tak to jdi do... Ach jo... OK... Ty vole, ale já jsem nechtěl... Ne. Já potřebuju... No. Ne. Já to mrdám. Hej, jak se... Já už možná vím. Respektive... Mohlo by to být.
Ty vole, jdi do prdele. Kurva. Hej, ale on se neodlepí od té stěny, vole. Tohle je prostě problém. Ne. Já fakt nevím. Jdi do prdele. Ne, tohle půjde, tohle půjde. Ty vole. Kurva. Jsem skočil dolů. Já se poseru. Ne, ale... No tak to dělo, hajzlu. Hej, já už... Ne. No nic. Prcat. Ne, ale tohle to dáme. No, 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 aspoň že Ačko. Ale zkusíme ještě. Tohle je pěkně v prdeli. Hej do prd... No tak to je v hajzlu, tak to je hodně v hajzlu. A tak to je hodně v hajzlu. Tak to je hodně v prdeli. No. Už jsem tam byl, ty vole. Už jsem tam byl. Proč jsem skočil, ty vole, takhle blbě? Protože jsem kokot. Takhle. Ne, já potřebuju. Ty vole, jsem tam skočil. Ne, já to nedám, ty vole. No, to půjde, to půjde, to půjde. Ale možná až v příští epizodě. Počkat, co když tady zpomalím? Ne, tak ale trošku rychlejš, nebo ne rychlejš, trošku. Do prdele, já se tam nesmím praštit o hlavu, jasný, chápu. OK. Já vždycky sejme další, ty vole. Kdyby to aspoň bylo, ty vole, no víš, ono to je asi... Tady nevím pro... Jak se mám dostat? Jo, tamhle, no tak to jdi do hajzlu. OK, dělej, vypadni. Jsi až prdel, ne? Jak mám kurva přes... Já to mrdám, já to mrdám. No nic, poslední tři pokusy. Já se poseru. Tak to jdi do prdele. Moment. Jdi do prdele. Super, mám jí. Tak jo, vole. Ale tak to si zkusíme možná někdy příště. Ou. A jak mám, ty vole... Ty vole, jak mám tady to přeskočit, ty vole. Vy jste se úplně... Mám dát dvě, ty vole. Jak mám přeskočit dvě? Jak mám kurva přeskočit dvě, ty vole?
Ne. Hej, ono je to jedno, ty vole, protože pokaždý, když skočíš takhle, ty vole. Aha. Kurva. Tak to by šlo, ty vole. No vida. OK. Jak mám pak skočit, ty vole, dvě... Já nevím, vole. Já to jdu trénovat, vole. Já jsem měl... super. Počkat, já jsem zapomněl skočit. Ale jo, to by šlo. Hele, takhle, takhle... Takhle... Takhle, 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 takhle... Dopr! Ne, blbě, blbě, blbě. Jdi do prdele. Kolik máme? 8, 4 z 8 a 3 Ačka. A tady to je co? To je tady ta píčovina. Jo, tak to bych mohl zkusit. To bych si mohl dát Ačko na konec. Oh. To by bylo Ačko, to by bylo Ačko, jasný Ačko! Ne! No nic, já si myslím, že... Ty vole, tak to mě poser. No nic, hele. No tak to si děláš prd! Super! Super, vole! Proč ne, kurva, vole? Ach jo, co tady, jak to bude fungovat? A co mám dělat? Prdele, vole, počkat, ne, já to potřebuji pochopit, vole! Dupr! Aha, tak já myslím, že to jsou ty, že to jsou stěny. Tak, počkat. Tak... Moment, jo, aha, tam nemůžu. Tak. Tak. Dupr! Prcat, seru na to! Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus. A nezapomeň, jsi můj nejlepší fanoušek.